Vážení cestující, ze směru Bomburg přijede vlak Trilex číslo 6013 linky L4 společnosti D-Länderbahn CZ, který dále pokračuje ve směru Mladá Boleslav hlavní nádraží a Mladá Boleslav město. Pravidelný odjezd 15 hodin 19 minut. Upozorňujeme cestující, že v úseku mezi stanicemi Jestřebí, Doxy, Okna, Bezděz, Bělá pod Bezdězem, Bakov nad Jizerou a Mladá Boleslav hlavní nádraží budou z provozních důvodů přepraveni autobusy.